A čau čau lidi, vítám vás u dalšího FNAFka, dneska konkrétně už u FNAF hashtag 55, tyjo, to už je neskutečně dvojletá série, to už minimálně 2 roky tohle natáčím, takže to je fakt dlouhá série, to ještě nikam toho nic. A dneska nás čeká už ta slibovaná noc 3, co jsem si včera jsem udělal první, druhou noc, a dneska si máme třetí, čtvrtou, asi vždycky po dvou nocích uvidíme. Tak, co si přijde, mohou být slyším, tak ticho, tak a tady... Proč? Počkat, já zase mám ten Fast Night, sorry. Tak, sorry, to se mi zase stalo, mělo to prostě, když to zapnu, tak se to vždycky automaticky prostě tak je. Sorry, a tady už to nebude sranda, tady už se budou objevovat, sakra, vidr animatronici, takže... Tohle to už nebude taková sranda, no. Vždycky většinou takové té druhé ráno se začnou ti vidr animatronici kolem první, myslím kolem 1 AM, už ten bonus stojí většinou tady někdy, takže... Takhle vždycky musím vždycky zjít a vždycky tu masku takhle dávat většinou, jak bylo už v těch šachtách, protože pak oni vystartujou a je to haj. A jak ti to strhne dobrovolně nebo ne, jak chceš nebo ať chceš nebo ne, tak ti to pak strhne. A máš to, víš co. A čau Foxy, no vidíš to, já tě tady vítám ve 12 AM jako. Zas mi jdeš sežrat celou baterku, že? Úplně miluju fakt. Jak mi sežerem celou baterku, to je úplně fakt jako. Už to vzdál evidentně. Vypadá, že nic. Nic, jenom teda zatím Foxy se pohl, Foxy. A je klid. OK, byl asi takovou 1 ráno. No už je tam. Ha, akorát jsem to řekl. A zase tam je Foxy asi. Ajaj, Toy Bonny a Vidr Bonny už se pohli. Říkám, vždycky v tu 1 ráno, to je konec. Dobre, to ti musí stačit, ty parchante. Evidentně stačí, no zase. Ale v 7 noci, když na ně nezasvítíte, já nevím, tak jako tak 4, 5, možná 5 sekund, tak je po vás. Ježiš, jak budu dělat 7. noc, tyjo. To teprve bude něco. Kroky, tam bude Bonny, už si děláš srandu. Vidr Bonny už tam je. Čau Bonny, Vidr Bonny, pěkně už jsi, je, hele, vzácnost, tady tohle stav, to se může zobrazit vzácně, tady tohle sto. A zmizl. Sakra, čika, už tam je, ježišmarja, už se tady rozjíždí. Ježíš Foxy, ne. Čekaj, 1% háje, už je teprve 1 ráno, už bylo možná 2, ale, sakra. Preventivně ti dám asi 2 dávku, protože si pěkně, zmizl, tak dobré. Ty, a ty budeš tady, že jo? No jasně, že jo, no už to začíná. 2 AM, Vidr animatrony se začínají ožívat. Krucifix, už za chvíli tady dojdou a bude se dávat maska, budou to, bude nervy za chvíli počkat ještě. To ještě ani nezačalo. A safra. Teď už bude muset dávat tu masku takhle, bude nejsou kdykoliv schopný vystartovat, kdykoliv. Kurňa. Foxy. Teďka to mě 100% vystartuje, takže... Jo, vystartoval, haha. Bonny, Vidr Bonny, zkoušej to na mě. A šanci. Zareagoval včas, takže v pohodě. No, musím takhle, já Vidrčíka, ne. Ty svíňo, já vím, že tam lezeš. Sakra, já mám moc baterky, doha, musím trošku šetřit. Kurně, dotáhni ten music box. Musím kontrolovat ty šachty. OK. Kurňa fo... Já strašně plítvám tou baterkou, teďka bude Vidrčíka 100%. To vždycky trvá, kdy oni přijde. Že Vidr Bonny jde dřív. Což tady ty, teď už půjde ale Vidrčíka. Jo, jde už, říkám. To hypne, mu to dáme. Neměl být takový problém, uchám zdravím všechny, zdravím Broxy, zdravím Glamrockčíků. Tak počkej, kurňa fix, teď to ale musím jako... Okej, ne, ty hade. Ty, co ty tady děláš, tebe já tu nechci, Balumboj, vypal. Ušel, to už bylo docela rychle. Jo, myslím, že Vidr Bonny nebo někde je prostě v šachtě. Sakra, ty tady co děláš?
Music box. No a ten music box není moc dobrý. On někdo vystaje, to je stopil. Ne? Dobré. Okej, okay, čtvrtá noc by neměla být žádný, teda třetí noc by neměla zase být zase taky problém, to zase ještě je docela v pohodě, ale pak to přijde, no, tak pak od té čtvrté, páté noci už to začne být docela těžší, no. Doufám, že to není Foxy, ty vole, teď už ale musí někdo vystartovat, to není možné. No tak teď, tak to by byla instantní smrt, teď jsem sundal tu masku zase, takže. Dobré, asi evidentně se nikomu nechce startovat, tak to je v čilu. A nebo jo. Mám jako docela strach, no, že to zrovna, když si nedám masku, že nám vystartuje a bude to. Já to preventivně dělám tak, jak se to má robit. Prostě music box, já jsem tady na takhle tu masku, není špatná strategie, protože fakt oni vydrčíka, vydrbony vždycky tak nečekaně přijdou, že to je jak vlna tsunami normálně, prostě taky přichází nečekaně většinou, no, že není zemětřesení, že ano. Kurňa, už to chce pětku, dělej pětku, chci pětku. Nák, to jak se mi to líbí. Ok, prosím, pět ráno, to musíme dát. Ti to jsou nervy, to je pět ráno, to jsou nervy jak... Bezpocené prsty, no, už to mám na celé koce. Počkat, tak ještě nás čeká čtvrtá noc, no, to bude ještě větší prča, to bude zase o dost těžší. Nic, nikdo, bony vydrčíka, každý tu byl jenom jednou. Teď bude vydr bony, stopro. Jo, říkám. Říkám. A teď se vsaďte, že bude ta vidrčíka. Priglem rokčík. Ty vogo, Foxy ale už mě neštví. Je horší jak ten Monty už, ty. Tak a teď bude vidrčíka. Ty svíňo, já jsem to čekal. Na štěstí jsem to dal včas. No, tak teď jsem mohl být mrtvý, jako popravdě jsem... Ne, to není dobré. Kurňa, no, tak teďka ta vidrčíka mi to pěkně spackala málem. Celé. Ty kokos, no, tak vidrčíka mě překvapila, jako hodně. No, tak tam mi to Yes! Tak teďka, kdybych zdechl, tak bych fakt byl dalek, tak to by bylo fakt škoda, ještě jsem to dal, tyjo, včas. Jo! Já jsem další kacéna, že? Zase tady tohle z toho. No, tak sorry, trošku to, jsem to musel střílet, tak jo, tady je prostě ta kacéna, jako včera vlastně stejně skoro. A na to, že tady je Golden Freddy teďka, no. Bonnie a Golden Freddy. No prostě trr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 
To bude těžké. A příště vlastně budeme dělat dvě hvězdičky. Příště pátá, šestá noc nás příště čeká. Ojej, to ne. To bude jako dost, no. Pro jakou pátou noc bych ještě asi zvládl. A čtvrtou je Mangle. Teď jsem to zapl a Mangle už se pohlad. No to. Jo, no vlastně, myslím, třetí noc není Mangle aktivní, ne? Toto asi pro nás neutočila. No jo. Si nemusím blikat, když nic neslyším. A tak už jo. Už to začíná zase se probudit. Mangle vlastně mi se neutočí třetí noc, tak. A i Wither Foxy už se s náma fakt nepáře. Už jako jede bomby, no. Na celou. Mangle se hýbe. Zvuky, nic dobré. Prosvíte rychle kamery. Wither čeká pohla. Bonnie už je před pár cent servis, za chvíli bude utočit, tak Bonnie už. Kurňa, tady už se to začíná rozjíždět. Čiže jsem tak dobrý, já umím ještě si to vůbec pamatovat, co se sakra na dvojka hraje, bo jsem fakt sakramensky dlouho nehrál, takže jako žádná, jako vám řeknu, sranda. Kurník. Fox se zabije, budu muset zabít já. Tohle je. Tak, ty jsi dobrý. Jsem mrtvej. A nebo nejsem. Mangle, kurňa. By si táhnul tohle. Tak teďka, co se tady stalo najednou, já prostě nestíhám. Kurňa, nestíhám. Rychle.
Dobré, na chvíli mám pohodu, na chvíli mám klid, tím pádem teďka, no už nemám klid, rychle, dotáhnu to, ty ludro jedna. Jak se jmenuje, já vidím, chtěla mi tam Engel skočit, ale to mě dělal neutočí naštěstí. No, dobré, ještě tady nejsi, dobré, šmejde. Jako to ti, ale jako nestačí, to jsou baterky z kauflu, kurňa. Dobré, Mangle už jenom. Dobré. Jo, masku musím vlastně dávat takhle. 2 EM, kurňa. Jo, už Mangle se chystá do šachty, no super. No, jo. Jo, vlastně už tam je i ten Bony, ne? Nebo Vidrčíka, Vidr, Bony, kdokoliv prostě teďka vezl do šachty. To není dobré, to není dobré. Jako už jsem mohl být dvakrát mrtvý, i v té předešlé noci, i v téhle, takže... Takže jako... Jo, já teďka přesně i Vidr, Bony, ne? Nebo jenom půjdeš Mangle, ty? Okej. Okay. Okej, okay, Mangle byl docela rychle. Se bych si bral prakticky... Sakra, vždyť já jsem dovolil říct, že Mangle byl docela rychle, ne? Kde ty už jsi šel? Dělej, kurňa. Jo, strhne. Jasně, že jo. Hajzle. Vidr, Bony je teďka fakt jako agresivní docela. Kurňa, rychle. Tyhle, to jsou nervy, tři, trojka a už mě depta jako dávají mě. Ne? Je jako na to, že jsou tři ráno, no, čtvrtá noc docela jako už nezvládá, no. Kurňa, vypadni už. Zde ty šachty potracené, zatracené. Mám moc už baterky. Ty, tak, ty a dost. Moc baterky už nemám. Dobré, to jsem zareagoval ještě včas naštěstí. OK, tři ráno, ale nemám moc baterky. Sakra, sakra, sakra. Nebyl tady třeba Toy Bunny vůbec. Do haje, Foxy. Že se na tebe zablíkal už dost, to ti musí stačit. Pokud ti to nestačí, tak už... Já už tak nevím. No na celou to asi nebude. OK, tak to zatím docela v pohodě je. A nebo není. Ty vole, ta Vidrčíka zase začíná pěkně útočit. Ojaj. Pytle už, i celou baterku by si nejradši zežral, že ty sakramen Mangle a Vidr Bony s ní. Nebo ne? Nejde. Bež Mangle. Teď by to trošku trvalo dílo, myslím. Kurňa, music box. Kurdina. Foxy, dělej, bo já nemůžu užít tak. Se funu, co musí teďka mě... Tak a je po mně. Definitivně. Music box! Vidrčíka je po mně. Topr! Foxy! Kurňa! Foxy, ty jsi takovej... Ne! Ne! No, tak ty jsi fakt, ty vole... Ten music box! Ty vole, to je... Ještě žiju. Ale už fakt ještě jednou se mi tohle stane. A končím, takže ten music box si radši natáhnu ještě víc. Já mám také štěstí, ty vole. Nice, ty máme vlastně více baterky nakonec. Tak to není možné. Je to možné, už je 5 ráno, to musím dát. Pál už, Foxy. Kruci. Sakra, Bunny bude za chvíli útočit. Počkej s tím music boxem, už se to nesmí stát, bude Vidrčíka, teďka půjde. Nejde. Se mi líbí, v pohodě. Jo, dobré. Prost. Kurňa. Ježiš, teď mi tam ta šestka, já už na to nemám, já už mi úplně celý třepou celé ruky, já už nezvládám. Plus, i chci fakt tu šestku, protože tohle,
Tohle už je fakt na mě moc, ne, docela. Foxy už vár jako táhní. Takže už to spí, už to skončí. Jsi pryč. Vypadni už. Sakra. Už na toho fakt dost. Yes! OK, bez smrti dneska. Dneska bez jumpscaru. Ani minule myslím, že to bylo bez jumpscaru, ne? Uf, tak to je jako štěstí, no. Příště nás čeká boj o první hvězdičku, příště je Puppet teďka. Máme fakt vlezele se mnou, že? Je to divné, co to sakra je. Dam, dam. No, tak kurník. Je to té husté, ne? It's me zase. No my nechcem pátou noc, ne. No, takže doufám, že se vám tady na tohle videjko líbilo. Mějte se krásně a příště nás čeká tady tohle, co nás čeká příště. Tady tohle nás příště čeká. No. No tady už to žije prostě. Jen už je tak. No, takže asi se tady mějte krásně a čau, zdravím. Glebroučíku ještě rok s jednou a mějte se všechny krásně a čau.